Na fotografiách či televíznej obrazovke vyzerá Daniela Peštová vždy tip-top, aj keď si oblieka luxusné, drahé a značkové oblečenie, pri moderovaní uprednostnila hlavne ležérnosť. Opravdu záleží kus od kusu, protože člověk může být na sobě něco hodně drahého, něco hodně exkluzivního, ale přitom je to věc, kterou by si možná sám nikdy nekoupil, protože není zrovna nejpohodlnější. Keďže Masterchef je jej televízna moderátorská premiéra, na pohodlnosti si dala špeciálne záležať. Vzhledem k tomu, že polovina těch outfitů pochází z mýho šatníku a vlastně veškeré to oblečení jsem si i sama vybírala, tak jsem ho vybírala tak, abych se v něm cítila pohodlně. Stále krásná, príťažlivá Daniela však v súkromí svoj styling veľmi nerieši. Samozřejmě, že snažím se nepolekat svoje okolí, takže trošku tak na to dbám, ale určitě ne v takové míře, jako když pracuju, nebo když vím teda, že v rámci své profese budu fotografována nebo něco takového. Dokonca nemá problém výjsť do ulic aj bez make-upu. Nenalíčená v teplákách jsem v podstatě každý den, když nepracuju. Takže ta otázka by měla být spíš, dokážu si představit situaci, kdy vyjdu do ulic kompletně nastylovaná. To je spíš taková větší rarita, než nenalíčená v teplákách. Čoho dôkazom bolo aj jej civilné oblečenie a celkom nízke topánky. Vidíte, v čem jsem přišla na tenhle rozhovor, takže to je taky odpověď zase. Můj život se rozděluje docela striktně na ten profesní a na ten soukromý. V tom soukromým jsou to určitě nízké boty, v tom profesním jsou to vždycky několika centimetrové podpatky. Kedy sa Daniela cíti najkrajšie? Nejhezčí se asi cítím, když mě netlačí žádný stres, když můžu být v pohodě, když všechno klape tak, jak má. Poďme však na chvíľu k jedlu a k otázke, čo by Daniela určite nikdy nezjedla. Asi bych se moc nehrnula do takové stravy, která se ještě hýbe. Takže v podstatě musí to být mrtvé, musí to být uvařené. A čo najoriginálnejšie ochutnala? V našich zeměpisných šířkách to bude netopír, kterého jsem ochutnala na Seychelech. Já bych řekla, že to chutná jako kuře, jako všechno chutná jako kuře, takže ano, netopír chutná jako kuře. Hoci Daniela dbá na svoju postavu, malým prehreškom sa občas nevyhne. No, slaninu si dám, ano. To jakože já to tak neberu jako prohřešek. Já prostě si myslím, že jídlo je krásná věc, je to požitek. Život je krátký, neměli bychom si ho odepírat. Myslím si, že neměli bychom asi jíst kila slaniny, ale taková dobrá slaninka nemůže uškodit. Vám zase neuškodí, ak obohatíte svoj jedálniček o nové jedlá podľa receptov našich kuchárov z kulinárskej show Masterchef.